Ahojte, tohle je Roman a teďka vám společně předvedeme pár cviků, jak snadno schodit kila po Vánocích. Začneme zahřátím. Běháme na místě a zvedáme kolena. Hlídejte si pravidelné dýchání, ať se neodděláte hned na začátku. Pak si lehněte na záda a pustíme se do břišáků. S výdechem odlepte hrudník od podlahy a ruce míří směrem k nohám. Kdo se dotkne špiček bot, tak je frajer. Pro ulehčení si můžete zadek podložit polštářem nebo overballem. A teď prsa. Kliky znáte všichni, tak nám pro začátek budou stačit holčičí. Myslete na zatažené břicho a maximálně zpevněné tělo. Zadek nechte v klidu. Nevystrkujte ho, ani si neprohýbejte v zádech. Směrem dolů nádech, nahoru výdech. A na konci si sedněte na paty a protáhněte celé tělo. Potrápíme jížděvé svalstvo a stehna. Nohy od sebe a půjdeme do dřepu. Kolena nesmí přesahovat přes chodidla a zkuste si představit pohyb, jako když si sedáte na židli. Paty jsou na zemi. Každý cvik budeme opakovat v intervalu 30 vteřin 3krát po sobě. Kdo bude mít málo, může se naložit až 5krát.